enchanters, the time has come to be alive in the circle of Magi, where we will thrive with our brothers. Enchanters remind that time will not unwind, the dragon's crooked spine will never straighten into line. What we plead will be a faithful and decree. Tak, takže zdravím vás u prvního videa z nové série z Minecraftu, ale ne takhle do jakýho, přesně z Minecraft Hardcore. Rozhodl jsem se, že uděláme po dlouhé době nějakou speciální věc, a to konkrétně z Minecraftu. Co se týče té první série, tak pravděpodobně už pokračovat nebude. Z toho důvodu, že to teď momentálně nemám tady na disku a nějak se mi to přesouvat ani úplně nechce, takže smolík. Ale každopádně mám pro vás velké info se skupinou kamarádů, s kterými jsem se jakoby domluvil. Budu natáčet Minecraft filmy a seriály. No a momentálně se tedy vytváří scénář, ale každopádně už máme pevný námět na Minecraft seriál. Tak a co bude naším dnešním cílem? No, přežít první den. Absolutně nejzákladnější cíl. A dále řekněme si sehnat nějaký to jídlo. Co jsem to chtěl? Jo, postel. Nechci proudit celou noc a teď ještě tohle, tak. Tak. A co se dalšího bude dít na kanále? No, pravděpodobně rozehraju ještě novou sérii toho. Vidím to, vidíte to? OK. Tenhle spawn není zrovna špatný. Tenhle spawn vůbec není špatný. Tak. Možná si přespím přímo v té vesnici teďko. Ale každopádně musím si vzít svůj crafting table. Ježiši, creeper. No. Doufám, že za mnou nebouchne. Nechci, aby se mi tady ukončil život hned takhle. Tak, a běžíme tam nahoru. Konkrétně mám v plánu rozehrát sérii Mass Effectu, přesně Legendary Edition verze. A potom ještě mám v plánu zase jako rozehrát XCOM Enemy Within. Ty vole, to byly pěkný záseky.
Vesnice. Tyhle téměř nikdo tady nemá profesi. Kolik ty nabízíš? Ježiši. Tam vidím jednu krásnou věc, kterou si rozhodně ze začátku vezmeme. To se mi bude hodit, jak... Jako prase. Jako praseti drbání. Tak. Takže první zásoby jídla máme. Vylezeme takhle nahoru. A tady si asi dáme postel. Jo. Tak. Tak to je krása. Miluju tenhle spawn. Tak. Tohleto si tady taky znárodníme. Tak. Každopádně XCOM Enemy Within nebudeme hrát na to, budeme hrát nebudeme hrát bez Ironmana, ale budeme hrát s Ironmanem, to znamená, že že ta hra bude něco jako tady hardcore, že prostě když zemřeš, tak zemřeš a už se nemůžeš oživit. Tak. A co by tady mohlo ještě být? No, tam dole něco je. Musím znárodnit. K čertu. No, tady nic není. Tak jo. Jo, mohl bych si taky nakopat tady nějaký kámen, že jo? Ale někde v bezpečí. Tady to není v bezpečí. Tady se mi to vůbec nelíbí. Tak. Třeba tady. Au. Sakra. Tak. Všechno máme, jdeme rychle spát. No. Rozhodně naším cílem bude zabít Ender Draka. Největším zatím, tady v Minecraft Hardcore, v klasickém survivalu už jsem to dávno dokázal. Tady v Hardcore jsem to ještě nedokázal kvůli tomu, že jsem se k tomu drakovi ani ještě nedostal. Kvůli tomu, že jsem se hlavně zabýval svého buildu. A tak nějak jsem je možná na to trošku doplatil. Tak. No. Nikdy nepodceňovat potenciál kamenných nástrojů. Takže jdeme těžit zase kámen. Tak.
nikdy nepodceňovat kámen. Tak, tohle je můj build. Tak a já si jdu postavit provizorní, dosti provizorní baráček. Nebudeme teď stavět žádný skvost. A myslím, že to postavíme asi někde tady. Tady to asi je nejlepší. Tak. Aha. Tak. Vždycky to takhle zastavíme. Jestli se mi tady přeplete kráva, tak už tak se to třeba naštvu. Tak. Takže tady už mi došlo dřevo k čertu. Všechno užitečné dřevo musí jít ke mně, tak děkujeme. A co ještě? No, tady to si zpracujeme. Tak, každopádně přežili jsme první den. Joho. Rozhodně jsem o tom nepochyboval. A rozhodně jsem byl přesvědčen, že to dáme. Čerto. Teď hlavně bychom dali i ten druhý den. Tamhle jsou stromy. Já si schválně nevybírám ty velký, protože je otravný potom sekat ty boční, to boční dřevo. Tak. Možná se tak nějak držíte za čelo, proč jsem si ještě nevyrobil jídlo. Důvod je jednoduchý, šetříme, ne? Ano, i přesto, že třeba máme zdánlivě hodně jídla, tak jídla nikdy není dost. A momentálně ani nemáme farmu na to, abychom vyráběli, pěstovali ten wheat. Takže tak, ale rozhodně si dám jablčko. Tak. Tamhle.
Tak. Dostavíme střechu. A potom budeme schánět nějaké to uhlí, protože potřebujeme za prvé opéct jídlo a za druhé světlo. Bez světla přežijeme asi tak stejně dlouho jako člověk v koncentrované kyselině, takže asi tak. A tamhle. Ježiši, to je jáma. Ne. Na tohle nechci chcípnout, děkuji. Tuhle tu objednávku jsem si nevyžádal. Tak. No a pokud se vám bude líbit toto video, doufám, že dáte like, budete to sdílet ostatním a případně dáte i odběr. Bude to hodně mě to zahřeje u srdíčka. Aspoň budu mít důvod nějakým způsobem nejen natáčet dál, ale ještě k tomu se v tom natáčení zlepšit. Tady máte nějakou sešlost nebo co? No. Případně budu rád za nějaký ten komentář, buď za nějaký, kde že se vám něco líbilo, anebo, a to je to hlavní, jestli mám něco zlepšit. To asi bude to nejpodstatnější. Tak, zničím svou postel a půjdeme dovnitř. F3. Kolik je tady světla? K čertu. No, zajímalo by mě, kolik je tu světla. K čertu. Jo, je tu dost světla, aby se nespavnovaly monstra. Dobrý. Já, za chvilku bude noc. To je krása. Hezky vychytaný. Tak jo. A já budu teď hodně morbidní. Prameň, krávo, ale připadal se smyslem. Já potřebuji tvoji kůži. Na výrobu knížek. Kurník! Cipně už. Tamhle další kravička. Rychleji zabít a hned rychle běžet. Ne, nechoď k tomu kraji. Jo, super. Tak. Máme celkem 6 knížek víceméně zaručených a teď budeme muset zařídit ty sugarcany. Ty budou asi největší problém. A rychle běž už. Ale ne, zombík. Já tu nevidím. No. To je náš druhý den a já si jdu tady vypékat venku. A konkrétně, ježiš, to je špatný dřevo, ty vole. Já tady asi trošku posadím nějaký ty saplingy. Tak.
Tak, děkujeme. Tak, jdeme vytěžit tady zase nějaký to dřevo, abychom mohli vypéct dřevěné uhlí. A osvětlit si to tady. Nechci, aby se mi tady spavnovala různá monstra, jako například poslední Creepeři, to asi si nepřeje nikdo. Zombíci jsou taková nepříjemnost. Já vás můžu zabít, ale nemusí. Creeper je taková téměř jistotka. Tak. A já si zase doplním jídlo. Tak. A kde máme tady tohle? Tak. A děkujeme. A já si velice rád vypeču takhle dřevěné uhlí. Tak. Tak. Tak, krása. Máme tedy to. Máme tedy dřevěné uhlí, za což jsem rád. Tady to si vezmu zase k sobě, ten crafting table. Nepotřebuji, aby mi tady náhodně ležely moje crafting table. Tak a já si připravím zbraň. Nikde nikdo. Dobrý. To je pozitivní zpráva. Tak. A já teď vyrobím toto. Tak, super. Máme světlo. Tak. Ideální teďko. Hodně ideální. Tak, a jdeme natěžit zase nějaké to dřevo. Kde by mohlo jenom být? No. Ale se mi nelíbí už. Nějak moc těžím. Si připadám, že... Ale uhlí. No, tak jsem nemusel to vypalovat. Ale to nevadí. To všechno je užitečné upřímně. Obzvlášť, když hrajete hardcore. A tohleto si zase... Tady se najím. Tohleto mi nech. Já si vylezu takhle nahoru. Tady. Na druhou stranu. Tak. Takhle rozlehlé pláně, ty vole. To je další vesnice. Hej. 2 vesnice hned vedle sebe, tohle se mi líbí. A jídlo. A emeraldy. Ho! I'm fucking rich. Right now. Ty vole. Chtějí ze mě udělat žida nebo co? Ach jo. To se nedělá. A tam je kovárna. Jídlo. Jackpot. Jackpot. Jako lidi. Tohle je obrovský jackpot, lidi. Tahle vesnice je lepší než ta předchozí.
O, jídlo. Jako já vím, že můžu dostat i něco lepšího než posrané jídlo, ale momentálně jsem rád za každé zboží. Tak. A tohleto dřevo se mi hrozně líbí, já si ho asi vytěžím. To je hrozně krásný. Hustý. Tohleto si prostě musím vytěžit a z něho si postavit dům. To prostě je top dřevo. Moje nejoblíbenější. Společně s dubovým a březovým. A mám sapling. Yes. To se mi líbí. Tak, těž. Jo. To dřevo se mi hrozně líbí. Tak jo. Jdeme se podívat do kovárny. Čus, brácha. Bohužel u sebe žádné uhlí nemám. Jinak bych ti ho dodal. Děkujeme naše bohy za takovouhle službu. Momentálně věřím v nějaké božstvo, protože tohle není možné. A tady máš hodně toho, hodně pecí, kámo. Si možná znát. Ty vole, já budu bohatý. Jestli někdo bude chtít weed, tak jsem bohatý jako svině. Jsem zavodil. Si budu tady kupovat mending knížky, jak ty vole nějaký maniak. Like a maniac. Tak. No, upřímně budeme chtít co nejvíc knížek. Takže, jak na to těží? Tak. Kde jste, kravičky? Táta si jde pro vaši kůžičku. Tak, děkujeme. Dali jste mi? Ne. V jedny svině. Okamžitě pojď sem. Tak, dal jsi mi? Jo. Díky. A tady ještě. O, a tady ještě. Tak se hezky připravím předem na enchanting table. Že bych slezl teďka zase dolů? Jo. Já chci trošku opatrně slízat, jo, takže nechci žádný zranění. Tak, děkujeme. Budeme mít ty růžové Tak jo. No tak. Stupně už. Pojď. Yes. Tak jo. Jdeme zpátky do druhé vesnice. Ale, děkuji. Znárodněno. Jednoho budoucího dne bude udělaná farma na kávičky a jo, měl jsem si to sehnat dřevo, jo, aby mi nevlezli do mého baráku. Otázka. Vyrobím z tohle dřeva?
Z tohle třešňového dřeva. Jo. No tak. Tak, děkujeme. Tak, tímto se zabezpečuje, nevšimněte si, tak, tímto jsme si zabezpečili, řekněme, své zázemí, co se týče vnitřku. Co se týče vnížku, tak to trvá ještě nějakou dobu, ale to mě už netrápí momentálně. Momentálně už mě to nějak netrápí. Tak, dáme sem crafting, tak a je ten furnace. A takhle uděláme si tady truhly. No, aby v tom byl ještě nějaký v uvozovkách řád, tak si tady dáme takhle. Materiály takhle hned vedle sebe. A tohle asi si... No, tohleto dám sem. Tohleto sem. Tak. Tohle potřebovat nebudeme, tohle taky ne a tohle taky ne. Zbytek si nechám. Asi. Jo. Tak. Tak jo. Kdeže jsem našel to uhlí? Rád bych si ho vytěžil. Tamhle vidím jedno. No. Tak já běžím tady. No dobře, neběžím. Zase takový maniak k tomu, abych se nechal zabít, fakt nejsem. Kolikátý den to je vlastně? 3. den. Ty vole. Pokud vím, tak maximálně jsem přežil pouze 120. Ty vole. 125. den. No do prdele, tak tohle je ideální na postavení základny. Jo. Už vím, kde si vybuduju svoji bázi. Takže asi tak. Ale každopádně potom mě zabil creeper. Ano. Nejčastější smrt. A od té doby creepery v hardcoreu vůbec nemám rád a chci, aby zdechli. Tak. No. Za chvíli asi budu končit. Abych vydal tohle video. Upozornění, teďka vyjdou asi tak 2 až 3 videa za sebou. Jo. Wow. Každopádně já si to tady jdu osvětlit rychle. Aby se mi tu nespavnovaly monstra. Tak. Natěžím si tady kobl. Toho je. Jsme asi v té nejlepší lokaci pro těžbu uhlí. To se mi páčí, to se mi páčí. Tak. Jo. Hezky si tady natěžíme uhlí. Bude ho docela dost. Jako žádného materiálu není ve skutečnosti dost, ale
tady toho teď budeme mít dostatek na to, abychom mohli chvíli obstát bez těžení toho uhlí. Tak jo, najím se. Tady teď už nešetřím. Nějak vyloženě. Tak jo. A já bych to teď asi ukončil. V příštím videu se vrhneme na Branch Mine. Přesně jsem měl specifickou verzi Branch Mineu. Tak, krása. Ne, tak sem dáme tohle. A krom tohodle a tohodle 8 si dáme do zásoby, 10 použijeme na torčky. Tak. Tak jo. Necháme si vypéct jídlo. No. Já bych to tady už ukončil tady. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak prosím dejte like a případně nějaký komentář. Pokud se vám to fakt hodně líbilo a chtěli byste vidět další videa a nepropáznout jejich příchod na tento kanál, tak vám doporučuji si dát odběr a zvoneček a budu velice rád, když napíšete buď nějaký pozitivní či nějaký doporučující komentář pro to, co mám zlepšit a tak dále. No nic, já už to dál prodlužovat nebudu, mějte se hezky a zatím nashledanou.